Končím taky, vole. Mě to selhalo. Křížová točba, vole. Heslo. Heslo, já mám 906. Tak už jste se jako ty vole. Ne, počkej, nahrávání. Jste se jako vypouřili ty vole. Je to cajku. Ale jedem. Už dokonce nahrávám, tak pojďme. Na to. Počkej, Pojďme! co teď chceme? Jedem, Jo, přeložit. jedem. Počkej. Pouštím bombastickou androidní aplikaci. Yes! Yes, baby. Od Google, že jo? Drž hubu. Promiň, vole. Ticho, prosím, ticho. A Kuba řekne slovo. Kuba řekne, že chce, ne? Drž hubu! Ne, pravidlo číslo 1. Takže Kuba řekne, ještě jednou řekni. Pojď. Jenom pojď. Pojď, jo? Jsme ready? A něco nám říkáš. Nesviď mi na to, já to nevidím. Kušuj, vole, ty se to pauzu. Ticho, hlavně ticho. Pšt. Takže, Ty vole, co to nahrával. ticho. Ty vole, nějaký bro. Ty vole, je tam problém. Jaký problém, ty vole, jak může být vůbec Já vím, problém? počkej, já vás totiž vykrtení nahrávám. Takže já to tady vypnu. Protože jste jako... Jo, my jsme grtení, vole. Že ty nás zahráváš, vole. Pojmenuju to jenom A, protože nic jiného nemá. Co? Já myslím, že mám dost, jo. Tak a pozor. Jedeme znova, jo? Takže Kubo. Co mám říct, jo? Kubo! Máš promaštěno, všechno je v pohodě? Já ty vole, nevím, jo. Takže, Jsi vole bord. a pojď. Ty vole. Ne, to nebylo slyšet. Tohle se nemůže počítat. To tady kecalo spousta lidí, prostě. Co to napsalo? Nic. To Dobře, nebylo slyšet. tak dost, vole, a tě tady ticho. Kurva, tohle je má opravdu, jako Ticho, víš co, fakt ticho. je to velká věc. Fakt ticho, to je velká věc. Přistupujte k tomu zodpovědně, vole. I to. Já jsem vážně. Opravdu, Katko, i ty, prosím tě, už buď sticha. OK? Ale já jsem vážnej, vole. Plácal si na tebe paměť na Vole, kartě. chycí a ně... Teď držte huby a Kuba řekne pojď. Takže. To bude manželka Ne. to jí bude zajímat, co Nesuď jsi dělal, mi když do dělal toho, dítě ty vole. horečky. Chápu, že na to nevidím? Ty vole, Kubo, jestli to skurvíš. Dělal svítím. Ticho. Pojď sem, vole. Nic neslyšel. To bylo moc potichu. Počkej, řekni jenom pojď. Ale protože tady je furt šum, ty vole. Tak ticho, ale vážně. Ticha, prosím. Dobře, tak Děkuji. opravdu, je to vážná Fakt věc. ticho. Tady jde o budoucnost, tady je o budoucnost Androidu jako Ano, celku, tady jako, jde. rozumíš to, jo? Kuba mluví nahlas a zřetelně, takže... Když to teď a posere, tak Zrdelně, jo, to Android si skončí. nevím. Tak pojďme. Takže ticho a Kuba mluví. Pojď sem, cokoliv potom, nebo whatever. Ne, řekni 3, 2, 1, jedem. Pojď. Ovno, to prej, to. To musí být delší, tak řekni. Něco předtím. Ne, vole, žádný řekni, vole. Cože, vole. Co Ček- říct? Řekni to. Už pojď. Už nechoď, vole. Pozdě. Jak pozdě? 3, 2, 1, teď. Ne, tuhle aplikaci prohlašuji za nefunkční, vole. A tam Y, C, H, V,